Jak na pozici dítěte. Kolena si dejte od sebe, vzadu se velké palce dotýkají a dosedněte na paty a ruce si můžete dát buď dopředu, s tím, že lokty mohou být buď ve vzduchu, anebo na podložce. Čelo máte na zemi, anebo si pod něj dáte deku, pokud by tam náhodou nedošlo. A další verze této nádherné pozice je, že si dáte ruce vedle sebe a dlaně směřují vzhůru. Pozici dítěte můžete vždycky udělat, když si potřebujete během vaší jogové praxe odpočinout. Dech vnímejte tak, že s nádechem se rozpíná břicho nejenom dopředu, ale i do stran a vlastně dýcháte u toho i do beder. Nádherná odpočinková pozice.